Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další Clash Royale. Tak, tentokrát to bude videjko zaměřený čistě jenom tady na Grand Challenge, kterou jsem si startnul před chvilinkou. Hrál jsem jednu bitvu, prohrál jsem ji. Jsem nasranej a uvidíme, že se bude dařit deal. Zkoušel jsem tady deck z minulého videjka, který jsem naprosto podělal. Bylo to opravdu hodně špatný. Takže si tady dáme tady tenhle ten deck. Ten normální, ten fungující. Doufám, že aspoň něco dáme, protože by mě hodně mrzelo, kdybychom prohráli hned na poprvé. Dal jsem do toho 100 gemů, takže doufejme, že se bude nějak tak dařit. Pardon. A můžeme teda začít. Jsou tady pravidla tak nějak jako v turnamentu, každý tady má level 9, common karty tady jsou level 9, rare karty mám pocit 7 a epic karty 3 nebo 4. Nějak takhle to tady funguje. Uvidíme. Ne, týpek hodně legendary, nebo hodně, už vyložil dvě jako v prvních pár vteřinách. To není dobrý, dámy a pánové, to není dobrý. Dal si jednu minutu, dal si jeden hod, spárky, to ne, to si děláš srandu, ne, on mě fakt odstřelí, já to ještě 250 hit pointů zbývá na towerce, tyjo, tak to není dobrý. Nevím, jestli jsem tam měl kolektor na začátku, myslím si, že ne, ale vždycky je lepší položit si kolektora a získat bonusový elík. Týpek jede Vizarda, to není dobrý tohle, to není dobrý, teďka pošle Lambra. Tak šup, pojedeme nějak takhle. Hograder už tady má nějaký ten support menší. Ten bowler, to je v řiti. To je v řiti, bowler je strašný. Bowler na 4 s kombinací se Sparkem, no to nemyslí vážně. Dobrý, tak jsem se ani netrefil. Fireballka úplně k hovnu. Taky dobrý. Towerka dole. Tak jo, jeden útok, nebo dva útoky, dvě prohry. Vypadá to, že to tady dost poděláme teda. Týpek už si jede druhou stranu a... To je v řiti. A to mě mrzí. Tak, Pekka tady dává s pomocí Lambra. Ty vole! Tak tohle je těžký. Je to těžší, než jsem si myslel, a to jsem si i říkal, jako to výhra 22 000, proč ne, můžem to dát, vyhrajem to a máme dvě výhry ze tří. Jestli ještě jednou prohraju, tak mě to vykopne a nebudu z toho mít ani ně za těch 100 gemů. Což by bylo dost na hovno, no. Tak, poslední bitva, asi. Doufám, že ne teda. Aspoň těch pár karet z toho chci mít. Japonci. Já nevím, jestli jste si všimli, minimálně etek, který jsem šel, když jsem nenatáčel, tak jsem šel proti nějakému Tintongovi. Teď tady jdu taky proti nějakému Tintongovi a to není dobrý, tady ty svině. Hograder mohl dát ještě jednu ránu, škoda. Tak, docela hezký. Ty vole. Docela hezkou damage jsme tam dali. Ty vole. On nemá zep, to by byl jinak můj konec, ty towerky. Nedal žádnou damage. To je paráda, teď se, tyjo, tak tohle se bylo dost o štěstí. Takhle, postavíme kolektor, to jsem měl udělat už dávno. Haló? Postavíme, ty vole. Tyjo, ten Pekka, ten má život, no tak to ne. Tak jo, je dorovnáno, dokonce mě ještě předehnal. Tak, doufejme, že teďka mu to sundám, no. Dobrý, položil kolektor, nejlepší chvíle pro nás, nejlepší. Nemám zep, to je v řeči. Se zepem se toho dá udělat potom strašně moc ještě, no. Hograder dvě rány, paráda, o to šlo. Máme zase nějaký ten minimální náskok. Takže paráda. Tak, týpek už staví peku.
Já tady můžu udělat tohle sto. Takovou zajímavou věc. Šup. Ty beďo, no tak to je konec. To je konec minimálně tadyhle z té towerky. Já se tady pokusím. Ty vole, já jsem to prohrál úplně celý. No to mi neříkej. No to mi neříkej, tohle to ne. No to... Získal jsem garantovanou výhru, která je snad nejnižší, co úplně může být ze všech. Aspoň, že ten epic tam byl, no. 100 gemů za jeden epic a za...